Ahoj, vítám vás u nového podcastu, klasicky je tady úderná dvojice Vilko a Práža, ahoj. Ahoj. A dnešním hostem rozhovoru je Samuel Grigar, 16-letá posila Interu Milán, do kterého přestoupil z Baníku Ostrava. Vítáme tě tady, ahoj. Ahoj, ahoj. Hele, můžeš se na začátek nějak představit, protože jsi ještě mladý kluk. Tak pro lidi, kteří tě neznají, tak jak by ses představil? Tak jsem teďka momentálně fotbalista teda Interu Milan. Toto leto jsem tu přestoupil. Pocházím z Baníku Ostrava, ve kterém jsem hrál 7 let. Je mi 16 let. Ve fotbale hraju pozici středního záložníka a jsem takový střední záložník typu i do ofenzivy, i do defenzivy. A začal jsi přímo s fotbalem, nebo takhle, dělal jsi i nějaký jiný sporty jako na začátku, ještě jako v dětství? Ne, už od malička se bral fotbal s taťkou, takže jenom fotbal celý život. Ok, takže jenom fotbal. A kdo tě k němu přivedl, taťka? Taťka, když jsi hrával, takže taťka mě k tomu přivedl. Aha, a pamatuješ si na první trénink, jak ses tam dostal, nebo kdo tě odvezl a jak to vůbec probíhalo? Kde je úplně první moment s fotbalem? Tak začínal jsem s taťkou jako kdyby individuálně, když jsem byl malej, takže tak. A bylo to na hřišti od jedné vesnice kousek od Ostravy, takže to nebyl oficiální trénink, ale pamatuju si to přímo, že tam byly i čapy, takže to je taková vzpomínka. A taťka hrával nějako profesionálně, alebo aspoň nějakou vyšší ligu, alebo jen taky ten dědinský fotbal? Taťka hrál jakože byl na tom fakt dobře, ale bohužel musel v 16 nebo 17 letech skončit, protože měl nemoc. Takže kvůli tomu musel skončit s fotbalem. Ale jakože měl našlapnuté jakože na dobrou kariéru, jo? Měl našlapnuté dobře, v 16 už hrál jako kdyby s Ačkem v Ostravě za menší klub, který byl jakože kdysi celkem vysoko, teďka už ne. Takže měl jakože dobře našlapnuté, ale bohužel měl nemoc, takže musel skončit. A začínal jsi přímo v Baníku, nebo tam byl ještě nějaký, no, tak kde jsi začínal? Ne, začínal jsem ve Slovanu Ostrava, to je strašně malý klub v Ostravě, tam jsem byl tak 2 roky, potom jsem šel do Vítkovic. A v kolika to bylo letech vůbec, v kolika jsi jako začal? Začal jsem tak kolem těch 4 let, kolem 4 let jsem začal, pak dva roky jsem byl vlastně ve Slovanu Ostrava, to je malinký klub v Ostravě. A potom jsem šel do Vítkovic, ve kterém jsem byl 4 roky jsem hrál za Vítkovice a potom jsem šel vlastně do Baníku, kterých jsem byl doteď. No a jak jsi byl vůbec spokojený jakoby v Baníku vlastně s nějakým tím progresem, který jsi tam udělal, nebo jak se ti zkrátka líbilo jako v Baníku, takže teďka už to můžeš říct jakoby zpětně. Jako mám na to fakt nejlepší vzpomínky v mém životě. Myslím si, že jsem tam zanechal jakože dobré jméno a chci jakože poděkovat všem trenérům a i spoluhráčům za to všechno, co pro mě udělali, jako kdyby nejen na hřišti, ale i mimo něj. Myslím si, že Baník mě vychoval nejenom jakože fotbalistu, ale i jakože normálně člověka, co se týče výchovy a takhle všeho. Okay. Můžeš, Vilko. Ty si Samuel rozprával, že si vlastne záložník, taký aj do ofenzívy, aj do defenzívy. K komu si ako malý tak vzhliadal? Bol to fakt nejaký záložník, alebo je to proste úplne typologicky iný hráč? Už od malička som ako kdyby byl fanoušek Chelsea. I s taťkou vlastne teďka ako kdyby fandíme Chelsea. A jak som bol malý, tak som zlížel strašne moc k Franku Lampardovi. OK. A by si sa k nemu typologicky nejako prirovnal herne? Štýlovo. Jak som bol malý, tak som sa strašne snažil hrať ako on. Teďka už moc ne, pretože mám ináč instrukce, takže si to nemôžu až tak dovoliť hrať přímo ako on. Ale jak som bol malý, tak som k nemu fakt hodne zvýšal, takže som chcel hrať přímo ako on. A máš teraz nejaký idol z aktuálnych hráčov? Teďkom z aktuálnych... Asi ne, pořád jakože zlížím k tomu Franku Lampardovi. Asi fanoušikom Chelsea teda. Jo, už od malička jsem fanoušek Chelsea, ale vlastně už minulý rok jsem sledoval fotbal Interu a od té doby, co tam vlastně přišel trenér Conte
a přišli hráči typu Lukaku a tak, tak se mi strašně zalíbil jejich styl. Takže teďka jsem i velký fanoušek Interu Milan. Hele, a máš v Interu třeba nějakého záložníka, který na tebe udělal třeba největší dojem, protože tam spoustu kvalitních záložníků, ale jestli máš třeba jednoho, který tobě osobně se líbí nejvíc? Mně se strašně moc líbí Barella a týmu. Je celkem mladý a líbí se mi jeho herní styl. OK. No a teď už teda, my jsme na začátku už řekli, že ty jsi vlastně teďka přestoupil do Interu, je ti teprve 16 let, tak jaký to bylo vůbec rozhodování, protože v Baníku je vlastně Kuba Drost, že jo, který se dostal a je o rok starší jak ty? Je 0-3. No a vlastně dostal se do Ačka, tak jaký to bylo i pro tebe rozhodování, protože přece jenom od toho Ačka jsi byl asi blízko. Tak rozhodoval ses, nebo to pro tebe byla jasná volba jít do Itálie a zkusit to v Akademii Interu? Jakože rozhodoval jsem se, ale poprvé, co jsem to slyšel, tak se mi prostě zazařili oči a prostě jsem měl už jako kdyby jasno. Ale jakože hodně jsme to probírali i s agentem, hlavně i s rodičema, ohledně toho, jak to tu chodí a tak. A vlastně Inter si mě tu pozval. A to bylo hlavně to nejdůležitější, na čem jsme vlastně s rodinou vlastně jako na co jsme dali, protože mi tu ukázali, jak to tu všechno chodí, jak se tu ona staraj a jak to všechno budu mít vlastně. A když jsem to porovnal s Baníkem, tak jsem potom jako kdyby měl jasno, že prostě tady půjdu. A viděl jsem i ty trenéři, co tady trénují. Například teďka jsem sice zatím v U17 mé kategorii, ale trénujeme ten trenér Andrea Zanketa, který hrál Serie A. A vlastně o rok starší v Under 18, takže 0-0-3 vlastně, tak tam trénuje pan Kivu, který vlastně vyhrál Ligu mistrů s Interem. Christian Kivu? Christian Kivu. OK. To je velký jméno, to už je hodně velký jméno, no. Jo. Takže si nás tu vlastně Inter pozval. Bo co jsem viděl tady ty podmínky, nejenom fotbalově, tréninkové hřiště a tak, ale i to, jak se tu u nás starají, jako kdyby na intru a všechno tady to zazemí a ti lidi hlavně, že jsou tady strašně pozitivní. Takže jsme se jako kdyby s rodinou dohodli a i s agentem a se vším tady těma blízkýma, že do toho půjdu a je to velká motivace. A byl jsi už aj předtím na zkuške v Interi, alebo vlastně jsi tam byl prvýkrát před přestupem iba? Ne, vůbec jsem tu jako kdyby předtím netrénoval, ani jsem tu nebyl na nějakých zkouškách. To mě taky celkem překvapilo, to byla jako kdyby pro mě taková novinka, že vlastně Inter nechtěl vůbec mě ani vidět tady u nich na trénincích, protože mě měli jako kdyby, mi řekli osobně, že už mě měli 2 roky vyskautovaného, že potom, co jsme tady vlastně ve 14 jsme tu měli turnaj s národním týmem, tady v Itálii, která to vlastně pořádala Itálie, tak si mě tu všimli a od té doby mě vlastně skautovali a potom přišli, že už by mě jako kdyby rovnou chtěli. A bol si na zkouškách teda v nějakých jiných týmoch? Alebo vůbec si vlastně, vůbec, nebyl. Vůbec? Ne, vůbec. Jakože po tom turnaji tady v Itálii jsme měli jet já a ještě další 2 spoluhráči na zkoušku do Juventusu. Ale nějak to padlo, nevím, co se stalo, nějak to prostě padlo. A potom, co jsem se takhle přes média teďka doslechl, jakože co se o mě psalo a tak jsem si všiml, že o mě měli zájem i Dortmund a Lyon, ale jakože o tom nějak až tak moc nevím. A kdy jsi se dozvěděl o záujme Interu, respektive o tom, že tě skautují? Už vlastně minulý rok v listopadu. A odtedy se ten prestup jakože riešil, alebo kdy se to tak začalo, že OK, je tam ta možnost, že teraz je to tam vlastně? Oni si mě vlastně v listopadu už rovnou pozvali, to byla ještě Liga mistrů, vlastně Inter měl ve skupině Barcelonu a i vlastně Slavii a Dortmund, takže jsem tu vlastně si mě pozvali a chtěli mě vlastně pozvat i na tady domácí utkání Inter a Barcelona, ale vzhledem tomu, že jsem hrál jakože v lize s 0-3, byla celostatní liga, tak jsme měli strašně napilno, takže mě trenér jako kdyby nechtěl pustit, protože věděl, že jsem stabilní hráč vlastně v základu, takže mě nechtěl moc pustit, ale já jsem to chápal, takže jsem tu jel jako kdyby jiný termín, ale bylo to v listopadu, myslím. A to mi vlastně ukázali všechny ty podmínky, jak to tu chodí. A od té doby se to nějak řešilo. Chtěli udělat vlastně to, kdyby nebyl vlastně
covid a všechno to kolem toho, že už bych vlastně od února tady lítal každý měsíc na týden. Že bych tady lítal na týden, každý měsíc, ať si vlastně zvykám, ať mě vidí a všechno. Ale vzhledem k tomu, že byl covid a všechno kolem toho, tak jsem normálně byl v Baníku. Ale i přesto, to mě taky zaujalo, že i přesto vlastně nelehké období, hlavně tady v Itálii, protože tu to zasáhlo jakože fakt hodně, tak se mnou volali skoro každý měsíc přes Skype a ptali se, jak se mám, co dělám a tak. A to nejenom jakože trenéři a tak, ale i ti nejvyšší tady, jako kdyby. To mě taky zaujalo, že si našli prostě půl hodiny čas a zavolali mi, jak se mám a tak. Takže dost dlhé období a dost stresující možná i či? Či ani ne? Jakože přes tu karanténu a tohle jsem měl trošku obavy, že to třeba padne. Protože vím, že tady bylo nějaké období a potom mám kamaráda vlastně ze Slovenska, který měl tu samou situaci s Juventusem, akorát, že Juventus mu padl prostě. Takže mu řekli, že to prostě padlo, že mají nějaké období, takže jsem byl trošku, jakože měl jsem lehké obavy, ale vzhledem k tomu, že mi volali každý měsíc, tak to strašně zlepšilo moji náladu a o to jsem měl potom lepší náladu a už jsem byl potom v klidu. Takže jsi se na ten prestup možno už aj trošičku připravoval. Mňa by zaujímalo, ja som si aj pozeral tú súpisku tej U18, je tam fakt strašne veľa aj Talianov, no hlavne iba Talianov. Začal si tu študovať taliansky jazyk teda skôr? Ja. Předtím vlastne, než som tady vedel, kdy tady vlastne poletím, tak mi vlastne Inter zařídil kurzy italštiny, všechno, ako kdyby oni zaistili, nic sa nemusel dělat. Což mě taky jakože zaujalo, že jsem vlastně nic nemusel dělat. A měl jsem třikrát týdně 2 hodiny od středy do pátku, jako 2 hodiny od 10 do 12 hovor přes Skype s italskou paní a mluvil jsem anglicky vlastně. Takže už jsem byl jako kdyby připravený a teďka, co se týče školy, tak teďka vlastně jsem druhý týden ve škole a tu se učím jenom italštinu z začátku a italštinu a vlastně příští týden mi začíná 2,5 hodiny italštiny a 2,5 hodiny angličtiny, že budu mít takový mix. A zvládáš už taliančinu dobré, alebo ještě si stále taky začátečník? Ještě jsem jako kdyby začátečník, ale už hodně jako kdyby spíš rozumím, ale potřebuji se spíš teďka hlavně učit ty slovesa a slovíčka hlavně, abych mohl vlastně složit tu větu, ale už nějaké ty základní věci umím fakt výborně. Luky, můžeš teraz ty? Jaký byl pro tebe největší rozdíl mezi Baníkem a mezi teďka Interem? A klidně můžeš začít u toho bydlení, protože to už jsme si říkali předtím, než jsme vlastně zapli tenhle podcast, ale potom i další možná věci, co se týče tréninků, tréninkových hřiště a tak dále. Tak jaký je vlastně jako největší rozdíl? Tak co se týče bydlení, tak to nemůžu posoudit, protože jsem v Ostravě bydlel u rodiny. Ale co jsem tak slyšel od kluků a viděl fotky, tak to jakože nebylo až tak nic moc. Což tady vlastně teďka jsme sice na hotelu, ale během příštího týdne se budeme stěhovat vlastně do nového internátu, který je asi 300 metrů odsud, což je nic. A to není jenom internát, to jsou tak 4 budovy. Jedna je škola, druhá je internát a další 2 ani nevím, co jsou pomalu. Ještě se to budeme vlastně rozvírat, myslím si, že jedna bude jenom posilovna a tak. Takže teďka během dalšího týdne se budeme stěhovat do nového internátu a co se týče jídla, tak myslím si, že v Baníku kluci nemají jako kdyby až takový výběr na večeře a tak a nejenom na večeře, prostě celkově na jídlo. Jako kdyby. Což tady, když přijdu, tak si můžu vybrat snídaně normálně švédské stoly. Na oběd jsou vždycky i na večeři 2 chody, takže když prostě máš hlad, tak se najíš, když nemáš až takový hlad, tak ti dáš jenom jedno. A takže to je asi takový největší rozdíl mezi tím bydlením a co se týče na hřišti, tréninky a tak, tak je to tady o dost rychlejší a silovější, protože italský fotbal je fakt takový silovej, což si myslím, že mi pomůže, protože já jsem vždycky nebyl až takový tvrdý. Protože jsem má takovou postavu, tak jsem do toho až tak nechodil někdy, což jsem věděl, což tady se fakt do toho chodí a už můžu teďka poznat, že po tom měsíci do toho i já začínám chodit fakt tvrdě, yeah. Takže je to velký, velký skok a je to o dost rychlejší a i tréninky, prostě v Baníku někdy ty tréninky nebyly na vysoké úrovni, protože některým se prostě nechtělo nebo tak,
tak trénovali na 50%. A tady prostě, když netrénuješ na 100%, tak tě trenér je schopný prostě vyhodit z tréninku a vůbec se to nezajímá. Jako kdyby. Prostě tady je to fakt na vysoké úrovni a tady bys to hlavně ani nikdo nedovolil, jako kdyby trénovat na 50%. Tady prostě všichni zlíží ke trenérovi a ke všem tady, takže oni bys to hlavně ani nedovolili. Jako kdyby. Takže největší rozdíl hlavně vidím v rychlosti a vlastně v té síle. Jo, jo. A když jsi říkal o tom, že v Baníku třeba všichni úplně netrénovali na 100%, tak byli to, nemusíš jako jmenovat ty hráče, ale byli to třeba hráči, kteří měli víc talentu a i přesto, že tolik netrénovali, tak hráli jako v základu, anebo to byli hráči, kteří jako netrénovali tolik, tak prostě ani nehráli a byli jako na okraji toho týmu? Jakože jak kdy, to i to. Někteří hráči prostě netrénovali na 100% někdy. A přesto hráli jakože v základu, protože mají talent a prostě mají na to tam být a někteří prostě nehráli potom ani v základu. Takže není to jenom jedna skupinka, ale jsou to obě dvě. Jasný, jasný. Hele, a ještě by mě zajímalo rozdíl mezi kabinou, který jste měli, jakou jste měli v Baníku a zároveň jak tě přijmuli teďka jako kluci vlastně v Itálii, protože jsi tam samozřejmě na začátku, takže úplně ještě asi je neznáš, ale takový ty první dojmy, jaký máš z kabiny? Tak z kabiny musím říct, že tady bych těžko řekl, kde to je lepší, protože v Baníku jsme měli fakt luxusní partu. Jakože fakt, co můžu tak říct, tak jsem nikdy neviděl lepší partu. Nejenom co se týče jakoby mého ročníku 24 a i když jsem hrál vlastně minulý rok za ročník 23, za starší, takže jsme měli fakt luxusní partu. Ale zase tady musím říct, že tu jsem vlastně měsíc a kluci mě už po těch 4 dnech jsem si připadal, jak kdybych tu byl 2 roky. Okay. Vzali mě fakt dobře, takže teďka už si tady připadám, jak kdybych tu byl třeba 3 roky a jako doma úplně. Ok. Hele, a když jsi tam přišel, tak měli jste něco, jako víš, jak v těch větších klubech bývá, nebo v Ačku, bývá, že třeba zpívají a tak dále, tak funguje něco takového i v akademiích, nebo to není? Jo. Nebo víš, nějaký takový jo, to úvodní? Jo, je to tady vlastně. Co jsem tu přiletěl, tak hned po 3 dnech jsme odjeli na soustředění do hor. Mm-hmm. No a hned druhou večeři jsem musel zpívat italskou písničku, takže jsem se musel postavit na židli a musel jsem to rozjet, no. Okay. Takže jsem to musel rozjet a potom ještě na tréninku, jakože mě poplacali po krku. Že mi udělali jako kdyby tunel a poplacali mě, jo, to bylo takové vedlejší, no. Ale okay. Jakože zpívat jsem musel a to nejenom já, jakože to všichni tam byli noví a tak museli zpívat, to je jako kdyby no, jejich ne. Klasika tady. Jo, to mě zajímá. A jaký to je pocit takhle přijít před lidi, který vlastně si jako nikdy neviděl? Víš, že to jsou všechno kvalitní fotbalisti, tvoji budoucí spoluhráči a jako začít tam zpívat, tak to je jako velký výstup z komfortní zóny, ne? Jakože jo, ale já jsem se na to, musím říct pravdu, že jsem se na to připravoval. Aha, ok. Takže jsem si vzal vlastně, nevím, třeba hodinu předtím jsem si vzal mobil do ruky a chodil jsem po pokoji a zpíval jsem si tu písničku. Jsem se lehce připravoval, takže potom to pro mě nebylo jakože něco special. Ok. A co jsi měl za písničku? Já jsem písničku Sara Perché Ti Amo. Je to italská. Okay. Když se tady zpívá, tak se musí zpívat jenom italská. Aha, já právě čekal, jestli jsi nezantal nějakou českou, víš? Ne, jakože zkoušel jsem přemlouvat, že by něco zaspíval jiného, ale řekli, že ne, že přesto vlak nejde, že jedině italskou. Ok. A ty chlapci, s ktorými tam si teraz akože na tom hoteli alebo celkovo v tom týme, tak oni sú v tom Interi zväčša akože dlho úplne od malého akože decka? Alebo tiež tam nejako postupne prichádzajú? Či to sú ako kdyby zrovna tady samo na internatu, tak ti tady sú akože jak kdo, myslím, ale väčšina tu je kolem tých 3-4 let. Mm-hmm. Protože jak jsem vlastně tady byl na té stáži, dalo by se to říct, prostě jak mi to tu ukazovali a tak mi řekli, jako kdyby, jak to mají udělané, že to nemají udělané a i tak, že neberou prostě všechno z ciziny, že berou toho a najednou jich mají 8 z ciziny, ale že mají maximum 3-4 hráče maximálně v jednom ročníku, jako kdyby z ciziny. A co se týče hráčů z Itálie, tak je tu sbírají jako kdyby v těch 13, 14, 15 letech. Aha. OK.
A je už nejaký tvoj taký spoluhráč, o ktorom už teraz vieš, že je fakt dobrý a páči sa ti herne, že z toho by niečo mohlo byť? Viem, si tam krátko, ale predsa len. Jakože myslím si, že to není jenom jeden, ale strašně se mi líbí jeden hráč, který je dokonce 2005, takže mladší, a hraje jakoby se mnou za 0-4 a hraje pozici takový hrot, podhrot, takový spíš tvořivý hráč, strašně malinký, ale je něco jakože styl Messi prostě, skutečný dribbling, zrychlení a tohle. Kludně jméno nám můžeš ten povědět. Se mi strašně líbí. On se jmenuje Daniel. Daniel Kvieto. OK. Daniel Kvieto. Ten je tady se mnou na intru, takže ten tu je, bych řekl, 3-4 roky taky tak nějak. A ten má jakože fakt talent. Jinak porovnal si už teda život ten futbalový v Taliansku a v Čechách. Aké je to v takom tom súkromnom životě, celkovo ten životný štýl Taliansko, Česko? Zvykáš si ťažšie, ľahšie, predsa len si od rodiny? Jakože pro mě celkově byly těžké snad první dva dny jenom, protože jsem byl novej a musel jsem se všema seznámit a tohle. Ale teďka úplně v pohodě, jakože stýská se mi lehce za rodinou, ale to je prostě normální. Ale zase to není nic hrozného, že bych prostě tady brečel nebo tak něco, nebo fakt prostě každou noc si říkal, že mi chybí nebo tak. Chybí mi, to je prostě ale normální, voláme si, píšeme si s taťkou, s mamkou, s bráchou, se všema, i s tetama, ale už jsem se tady zvykl a fakt mi přijde, jak kdybych tu byl fakt 3 roky třeba už. A samotné Miláno se ti páči? Jo, je to město mody, jak se říká, takže já jsem celkem na to oblečení, takže se mi líbí. Líbí moc. OK, Luky, máš slovo. OK, hele, ještě mě zajímalo, když vlastně jsi šel, nebo ne když jsi přestoupil, ale když tě prováděli jako stadionem a tak dále, tak říkali ti i třeba něco o historii a víš nějaký jako to představení toho klubu, co je třeba pro klub jako klíčový, víš, jako nějaký věci, které se v klubu jako dlouhodobě dodržujou a je to taková, DNA. My jako fanoušci, no DNA, přesně tak, děkuju. My říkáme jako United Way, tak jestli má nějaká Inter Way. Jakože říkali mi to spousty, ale potom jsem mi říkal, že mi to až tak, jako kdyby třeba, co se týče stadionu, tak mi to nemuseli až tak říkat, protože jsme tady byli s Baníkem snad před 3 lety a hrali jsme proti AC Milanu a Sampdori Janov, takže jsme byli i na prohlídce stadionu, takže jako kdyby tu kapacitu, všechno ohledně toho, jak to chodí fanoušky a tak, takže to už jsem věděl. A co se týče vedení, tak třeba tu je, není to tak, jak teďka, to je, jako bych řekl, možná i moda, že se to strašně mění, ti trenéři a všechno to, prostě ti ředitelové a tak, tak tady je prostě třeba ředitel, který už tu je přes 20 let. Okay. Takže tu je, jako kdyby všechno prostě nějak nastavené a tak je to celou dobu, vůbec se to nemění. Něco tak, jak jsem říkal, prostě s těma hráčima, třeba z té ciziny, že to tak mají udělané, že max 3-4 hráče, že neberou prostě každého druhého. A co se týče jako nějaký historie, tak, nebo takhle, předkládali ti něco i o historii, aby ses dozvěděl jako vlastně něco o Interu, třeba nějaký úspěchy z minulosti, víš, vítězství v Lize mistrů, nebo jestli ti nepustili třeba nějaký video, ve kterém je zhrnutý vlastně úspěchy Ligy mistrů, protože to mě třeba přijde jako zajímavý pro novýho hráče, který může ty věci znát, ale zároveň nemusí spoustu těch věcí znát a díky tomu si k tomu klubu může jako okamžitě vytvořit taky o něco lepší vztah zase. No, tak to už jsem udělal doma, jak jsem byl, to jsem si teďku prostě sedl a dívali jsme se na YouTube, na všechny ty videa a je to něco neskutečného, třeba vidět video prostě, jak vyhrajou Ligu mistrů, nebo jak vyhrajou titul a prostě všechno, to je něco neuvěřitelného, no. A oni mi hlavně chtěli jako kdyby ukázat tu historii a všechno tím, že bych tam vlastně přijel na ten zápas toho Interu a s tou Barcelonou, jako kdyby to by byl neskutečný zážitek. Ale určitě, bohužel jsem nemohl, takže tak, no. A co se týče té historie, tak to jsem zkoukl všechno s taťkou doma, protože nás to zajímalo samotné, jak kdyby, co všechno oni dokázali a je to něco neuvěřitelného, no. Jsi připravený, to se mi líbí. Jo. Už s tím zpěvem je teďka, to je cool. No a teďka mi vypadla otázka. Veľko, můžeš ty. Já jsem tiež rozmýšlel, že či něco o té historii ještě vyťahnem, protože Inter má fakt tu historii jakože bohatou už v 60. 70. rokoch. Prostě Inter
Totálne dominoval. Ale mňa zaujíma taká vec, že vštiepujú vám, alebo možno cítiť v tých chlapcoch, s ktorými sa stretávaš, možno nejakú, v úvodzovkách tak poviem, akože trošku to prestrelím, nejakú nenávisť alebo rivalitu s AC Milano? Vieš, také uťahovačky z nich, alebo také niečo, či vôbec to meno ani nepadá proste, že AC Milano. Až tak, jakože to tu tak není, že by prostě pomlouvali nebo prostě na ně házeli špinu a tak. To ne. Jako kdyby prostě mimo hřiště vůbec tady to se tu neděje, že by prostě někdo za mnou přišel, že AC Milan jsou to a že hrajou blbě a tohle. To tu vůbec takhle nechodí. Ale zase, když už je ten zápas a jsme na hřišti, tak to je prostě válka tady pro ně. To je prostě život. Oni prostě tam nechají všechno na tom hřišti. Takže co se týče na hřišti, tak je to něco neskutečného, prostě by se nedokázali A vlastně spomenul si už zápasy. Tak už máš nějaký za sebou? Jo, Samuel nám asi padol. Jo, Samuel, si tu? OK. Trošku výpadok si mal. Mňa zaujíma, že či už máš aj teda nějaký zápas za sebou. Haló, jo, haló. Ano. Jo. Pojď ještě jednou otázku tu velko. On teďka už to je zpátky. Takže počuješ ma, jo? Jo, teďka už jo. Len jsem se pýtal, či už máš teda za sebou nějaký zápas, či už soutěžní nebo přátelský. Jo, už mám za sebou dva přátelské zápasy. A teďka v neděli nám začíná první mistrák v lize. Takže už mám za sebou kdyby dva zápasy přátelské a teďka vlastně v neděli nám začíná první zápas ligy. Mm-hmm. Hele, a když jsi vlastně přestupoval, nebo když jsi zbavil o tom přestupu, tak řešili jste nějakou i dlouhodobou vizi? A vlastně co oni od tebe očekávají a případně co asi ne úplně ty očekáváš od nich, protože je to Inter Milan, že jo? Ale co tak nějak ty jako můžeš potenciálně očekávat? Tak líbila se mi hlavně věta, že teďka prostě z začátku jim nejde jenom o to, co dokážu na hřišti. Řekli mi větu takovou, že jejich gól, v podstatě jejich gól, teďka půl roku nebude to, co dokážu na hřišti, ale to, co dokážu mimo něj. To, že se tady zabydlím, že se naučím jazyk, že vlastně si tady všechno vlastně se aklimatizuju celkově a že potom vlastně ten gól na hřišti bude jenom bonus prostě pro ně. První půl rok. Samozřejmě já budu chtít, samozřejmě pro mě to není to, že budu se jenom aklimatizovat a na hřišti se na to vystaruju v uvozovkách, ale prostě budu pořád makat. Ale tady ta věta se mi strašně zalíbila, že chápu, že jsem novej a že máme tlačit ze začátku. A co se týče do budoucna, tak to jsme až tak kdyby neřešili. Řekli mi, že mi ze začátku dají 3 měsíce a po 3 měsících uvidí se, kde, jako kdyby, v jaké kategorii začnu. Takže jestli začnu jako kdyby ve svojích, nebo půjdu výš. OK. Takže potenciálně je tam jako pro tebe nějaká možnost, že za 3 měsíce jako by si hrál z vyšší kategorii i v Itálii vlastně takhle. Ano. OK. No a potom, jak je to vůbec třeba v Ačku jako Interu? Jestli řešili jste třeba, je mi jasný, že půjdeš teďka do Ačka, ale spíš tím způsobem, jestli jako je dlouhodobá třeba filozofie Interu dávat šance těm mladým jako klukům z Ačka a jestli je to něco, co by třeba do budoucna chtěli, je mi jasný, že ti nezaručí místo, protože je ti 16, že jo? Ale myslím to tím způsobem, jestli celkově chtějí dávat jako víc šanci takhle hráčům z akademie. Jestli je to něco, ano. Co třeba padlo. Ano, bavili jsme se o tom a už teďka jde vidět, že prostě třeba hráči z Primavery, což je vlastně U19, tak chodí někteří hráči jednou týdně na trénink s A-týmem. Prostě si to očucha, jak se říká a tak. Takže si myslím, že snad skoro každý z 19 už byl na tréninku s Ačkem. A co se týče dlouhodobého procesu, tak to jak mají vlastně. I teďka vlastně mladý Esposito, který teďka vlastně nově teda jde na hostování do Spalu. Takže protože chcou, aby hrál. Takže teďka jde na hostování do Spalu a potom se vrátí s formou určitě, protože je neskutečný. A jak je rozdělena akademie a
tréninkový centro prvního týmu. Je to spojený, anebo jsou to, nebo je to na rozdílných místech? A případně, no, můžeš klidně na tohle, já si pak připojím toho. Je to na rozdílných místech. Byl jsem vlastně, poprvé, co jsem tu byl, tak jsem byl už i tady v akademii, a i na tréninkovém centru A týmu. A mají, myslím, tři, dalo by se to takhle rozdělit na tři tréninkové centra, že okay. Na tom jednom je jenom mládež, prostě úplně ti malinci a tak. Na druhém jsou 0, 5, 4, 3, 19 a holky. Okay. A potom je vlastně tréninkové centrum Ačka, kde jsem tam trénuje jakože i 19. Mm-hmm. No a dostaneš se nějakým způsobem do kontaktu i s hráčima z Ačka? Protože to vím, že v některých klubech to tak je, že vysloveně chtějí, aby mladí kluci potkávali ty hvězdy z toho Ačka, protože je to pro ně motivace makat víc, třeba se s nimi pobavit, nevím, společní obědy, často to tak bývá, nebo něco podobného. Jestli to takhle máte, anebo jestli to v Interu není? Tak jenom to, že už s tím vlastně tady hodně hráčů chodí na trénink, tak je něco úžasného. Vlastně třeba fakt v 18 letech jít na trénink s Ačkem, si to nemočuchal, tak prostě poznat ty top hráče. A co se týče jídla, tak doufám, že se to povede, ale možná půjdu na jídlo s Milanem Škriňarem. To mi řekl tady jako kdyby jeden agent, který se tu jako kdyby o nás staral, o mě, o rodinu, o agenta, o všechno, když jsme tu vlastně přijeli, takže se tu o nás staral. A říkal, že je to možné takhle domluvit. Takže i takhle je to možné. Yes. To dává smysl, je to Slovák, že jo, právě, takže určitě, takže určitě super. Mluvit česky. Jo. A pro tebe určitě zase velká motivace, protože Milan toho dokázal v Interu hodně, takže určitě. A ty jsi tam zmínil agenta. Agent byl ten, kdo ti jako zařizoval ten přestup z Baníku do Interu, nebo jakou roli vlastně má tvůj agent ve tvý kariéře? A máš českýho agenta nebo někoho ze zahraničí? Mám českého agenta a... Můžu říct... Radek Matějek. Je to vlastně působil v agentuře Nehoda Sport, ale teďka šel vlastně po vlastní ose, takže si vytvořil svoji vlastní agenturu. A já jsem zvolil to, že už ho znám dlouho a vlastně to je to on, který se o mě vlastně staral v poslední době a já ho neberu jako kdyby v úzovkách jako mého agenta, ale beru ho jako mého druhého taťku, protože nemám s ním vztah takovej, že by on řešil jenom peníze nebo jenom kopačky nebo jenom takového něco, ale prostě ho fakt jako rodinu, dalo by se říct. Máme s ním fakt vztah a je dobře, že to není prostě, že teď že tam nemá spoustu hráčů, takže se stará fakt jenom, dalo by se říct, ve velkém o mě, což je důležité. A jejich vlastně pointa té agentury je to, že nebudou mít každého druhého prostě, aby se potom o ně nestíhali starat, ale prostě budou mít jenom ty fakt prostě pár hráčů, ale bude se o ně starat a budou mít dobré podmínky a tohle. A to není tak, že prostě podepíšou někoho, který prostě za rok se na něho vysadou, jako kdyby, když to takhle řeknu, protože se na něho vykašlou, nebudou mu dávat kopačky, nebudou se o něho starat a tohle, to jakože vůbec. Takže s ním mám fakt vztah, fakt jako druhého taťku oberu, je to jako rodina a bavím se s ním úplně normálně a volám i, řeším s ním nejen fotbalové věci, ale i jako kdyby úplně všechno, i mimo hřiště, dalo by se říct prostě. Jasný. A od kolika vlastně si tě vyhlídl nějaký agent? A jak to vlastně probíhá? On za tebou jako přijde agent a nabídne tě jako nějakou smlouvu? Protože já, pokud se nepletu, tak si myslím, že jsou dvouroční smlouvy. Agent hráč. Nebo jsou i víceletý? Jsou i víceletý. Každá agentura to má jinak, to nevím, každá agentura to má. Ale často to jsou ty 3 roky spíše. A bylo to tak, že vlastně teprve, on už si mě vyhlídl dříve a teďka se s ním jakože strašně dlouho bavil. Řekl, ať to jakoby neřeším, ať se soustředím na fotbal, ať to neřeším, že když kopačky mám, tak mám prostě, ať nejsem takový, dalo by se říct, prostě rozmazlený, že prostě každé nové kopačky prostě potřebuju mít a tak, že malá díra prostě hned vyměnit a tak. Takže to jsem to až tak neřešil. Ale oficiálně jsem vlastně podepsal v 15 letech.
OK. Což je vlastně nedávno hodně. To je nedávno, když se vyznal. Dvě sezóny zpátky, no. Jo, můžeš, Vlko. Načrtli jsme už tuto sezónu, že vlastně v neděli hráte prvý ligový zápas, tak otázka na teba, že proti komu hráte? A ještě aj dodám to, že možno aký je tvoj cieľ pre túto sezónu, že kde by si sa chcel dostať, do akej kategórie, po prípade, čo by si chcel ako hráč dosiahnuť? Tak hrajeme vlastne teďka v nedeli první mistrák s týmem Citadela. Mm-hmm. To je tady jakože místní klub. A je to tu jinak rozdělené než v Česku. Je to tu rozdělené vlastně na tři takové skupiny po 12 týmech. A top 4 vlastně týmy, které se umístí v té tabulce, tak postupují jako kdyby do osmi finále, takže bude vlastně top 12 klubů a ti se jako kdyby takhle potom vystříhají z osmi finále, čtvrtfinále, semifinále, finále. Mm-hmm. Ale jakože máme celkem nabitou skupinu, máme tady normálně AC Milan, Atalantu a tak. Což Atalanta, co jsem tak slyšel od kluků, tak je jakože nejlepší akademie tady v Itálii. Okay. A co se týče mě do budoucna, tak bych se chtěl jakože co nejrychleji probojovat do 19, ale nechci být zase takový ten typ hráče, který třeba bude prostě v té 19, ale nebude hrát. Já si myslím, že v takových letech, když mám teprve 16, tak potřebuju hrát, takže vůbec mi nebude vadit, když budu hrát teďka se svojima a budu prostě hrát. Aspoň se rozehraju a v takovém jako kdyby věku je důležité hrát. Není to o tom, aby jsem seděl na lavičce nebo tak. Ale taky když porovnám tu 19 tady a v Baníku, tak je to úplně jinačí level. Vlastně po soustředění, co jsem se vrátil, tak jsem s nima byl na 4 tréninzích a je to strašně, strašně rychle a je to prostě jako kdyby masakr, bych to takhle, dalo by se to nazvat tím slovem. Protože tam si nemůže dát pomalu ani 2 doteky. Je to fakt strašně rychle a je to na jiné úrovni. Ještě by mě zajímalo, vzpomínali jsme ten nedělnější zápas, už prebehlo nějaký taky ten predzápasový meeting, že možno zostává, alebo čo očekávali od těch chlapců z tej Citadeli, alebo něco predzápasové už bylo? Dneska jsme jako kdyby měli předzápasový celý trénink. Mm-hmm. Jsme ještě neměli video a tak, protože hrajeme v neděli, ale hrajeme doma, takže počítám s tím, že bude jako kdyby dřívější sraz a všechno to proberem. A dneska byl předzápasový trénink, takže jsme měli všechny ty jako kdyby už takovou tu sestavu a všechny ty posuny a všechno. Protože hlavně já to potřebuju, protože je to úplně všechno nové pro mě. A i forma, co se týče herní styl a všechno kolem toho. Mm-hmm. Takže vlastně v pondělí jsem byl za trenérem, se ho zeptal, jestli by mi mohl vysvětlit, co, kde, jak mám dělat, protože mě to zajímalo. A taky jsem rád za to, že to takhle vzal a řekl mi, že kdykoliv budu potřebovat cokoliv, tak rád mi odpoví a tak. Takže jsem si mě samotného vzal, ukázal mi na videu, co jsem dělal vlastně třeba špatně v minulých zápasech, nebo co se mohlo udělat lépe, co bylo dobře. Takže jsem rád, že to takhle pojal a vlastně i potom na hřišti mi ukazoval všechny ty posuny a tak, protože je to tu úplně něco zas nového, ten herní styl a hlavně ta formace. Tak Taliansko je známe svojou taktickou vyspelosťou. Možná víš přiblížit nějaké tvoje presné pokyny toho nedělnějšího zápasu, že čo máš robiť? To by ma tak dosť zaujímalo, že tak čo konkrétne ti povedal, že toto od teba vyžaduje, alebo? Tak hlavne v Baníku a s národním týmem hráme v formaci 4-2-3-1 a ja hraju ako kdyby jedno z těch dvou defenzivních záložníků. A tady hráme v formaci 4-3-1-2. A vlastně 3 záložníky v lajně. No, takže hrajeme 4-3-1-2 a já hraju buď toho pravého nebo toho levého středňáka. A co se týče takhle pokynu. A hlavně nehraje se tady na křídla, takže já jsem takovej, když hraju, častěji hraju vpravo než vlevo,
Takže hraju toho pravého středňáka v těch třech a jsem takovej a i spíš křít. Trošku problémy. Jakože se tam vytahuje. Hele, trošku to, trošku sekl ti teď asi třikrát ten net právě, jak jsi jako mluvil, trošku jako na další tu. Ale máme už tady skoro jakoby konec, máme tady ještě poslední jakoby tři otázky. Ale klidně, zase se to teďka seklo. Vilko? Dobře. No. Dáme jenom ty rychlé otázky teďka na konci, tu jednu věc. Můžeš ty. A co by... OK, tak jo. Hele, jednu věc, kterou bys si chtěl na sobě zlepšit v fotbalově. A nebo můžeš i lidsky klidně, pokud chceš. Tak, co se týče fotbalu, tak ve fotbale se dá vždycky všechno zlepšit. Myslím si, já jsem takový ten hráč, takový ten spíš komplex, takže umím jakoby bránit i útočit. Ale co se tak týče, tak všechno se dá zlepšit. Vždycky se najde i maličkost, která se dá zlepšit, takže nemám asi jen jednu věc, protože se dá všechno vždycky zlepšit. OK. A kdybys mohl vybrat jenom jednu, kterou bys chtěl jako nejvíc zlepšit? Tak asi něco v tom smyslu, jakože technika je asi nejdůležitější na mé pozici. Ještě lepší technika a i střelba. OK. A jednu věc, ve který myslíš, že vynikáš oproti ostatním? Nebo taková jedna věc, která tě jako nejvíc charakterizuje. Já vím, že ty jsi říkal, že jsi jako hodně komplexní, ale kdybys měl vybrat jako jednu věc, ve který si třeba nejvíc věříš, nebo myslíš, že jsi lepší než některý třeba spoluhráči? Takový spíš ten klid na míči a přesnost přihrávek. Takové to, že vím, kdy tu hru jako kdyby uklidnit a kdy zase jít rychle do útoku a tak. Tak okay. To si myslím, že jsem dobrý. OK. A co by si doporučil vlastně klukům ve tvém věku, ať už v Čechách nebo na Slovensku, co by mohli udělat pro to, aby se dostali do takhle velkého klubu? A nemusí to být ani kluci ve tvém věku, klidně i mladší diváci, pokud nás jakoby sledujou, určitě tam někdo jako bude i mladší. Tak co by si odporučil jako mladým klukům, aby se třeba jednou taky dostali do Interu nebo do nějakého jiného velkého evropského klubu? Tak hlavně musí každý fotbalista musí mít nějaký sen. Nějaký idol a nějaký sen. A pokud chceš hrát fotbal, tak musíš mít sen a musíš ho snít v úvozovkách. Takže hlavně makat a nepřestávat. To je to nejdůležitější. Nic nepřestávat. A když se nějaký zápas nebo něco nepovede, tak dát hlavu nahoru a je to jenom jeden zápas. Messi mu, tady tu větu strašně dlouho už si říkám s taťkou, že Messi, Ronaldo a tady tito hráči taky nemají někdy svůj zápas nebo trénink. Takže hlavu nahoru a hlavně nic nezdávat prostě. Okay. Je to tak. Cool, souhlasím s tím, podepsal bych se. Tak jo, hele, děkujeme moc na rozhovor, že jsi na nás udělal čas a dáme si ještě vědět, já ti pak napíšu na IG. Pro vás lidi, dejte nám klidně vědět do komentářů, s kým byste chtěli příští jako rozhovor, protože mohli bychom zase občas udělat, že jsme teďka moc rozhovory nedělali. Mohli zase občas udělat nějaký rozhovor, takže napište klidně do komentářů, s kým byste chtěli rozhovor vy. Případně si následuje nějaký fotbalista, který je mladý, talentovaný a chtěl by on sám rozhovor, tak klidně už se může ozvat i on. A no a pro dnešek je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete. A Instagram Samuela máte v popisku, tak mu dejte podporu. Ahoj. Čauko. Ahoj.